Hey. Ahoj, Jerry. Zase chceš překonat rychlostní rekord? To nevadí, že nejsi tak rychlý, Bene. Jsi šikovný v jiných věcech. Že chceš závodit znovu? Ne. Co pak to je, Bene? Ty jsi ukradl z radnice zásobník energie. Je to nebezpečné. Sundej to. Že už nedokážeš zastavit. Karle, máme tu problém. Ben ukradl zásobník energie a teď nemůže zastavit. Musíš mu pomoct. Karle, Ben jede příliš rychle. Tak, v co se proměníš, abys ho dokázal chytit? Závodní auto. To je perfektní. Opatrně, super nákladňáku. Jak ho dokážeš chytit? Ben jede strašně rychle. Musíš ho chytit, stůj co stůj. Míří přímo k padacímu mostu. Karle, potřebuješ výpomoc. Musíš použít svoji super vychytávku. Na nimi. SN 3000. Drapák, ten bude super. Žádnou paniku, Bene. Karel tě zbrzdí, abys nevěl na otevřený most. Naštěstí jsme to stihli. Máš před sebou práci, super nákladňáku. Dávej pozor. Míču mu. Kapa. Je, skvělá trefa. Asi v bezpečí, Bene. Díky, super nákladňáku. Zachránil jsi nás. Na viděnou zase příště. Ahoj, autíčka.
Na co koukáte? Je, to je krásný vánoční stromeček. Dobrá práce, Kerry. Tvůj vánoční stromek vypadá perfektně. Hostům se bude líbit. Jasně, ještě dárky. Santa je dal Penny a ta je právě veze k nám. Těšíte se, autíčka? Ahoj, Penny. Slyšela jsem, že vezeš vánoční dárky na štědrovečerní večeři ke Kerry. Ale ne, co pak to bylo za zvuk? Máme problém? Opatrně, Penny, máš otevřený nákladový prostor. Ale ne, dárky. Co budeme dělat? Karle, rychle. Penny má potíže. Potřebuje pomoc supernákladňáka. Podívej, supernákladňáku. Tamhle je Penny. Neboj se, Penny. Supernákladňák už je tady. Supernákladňáku. Penny převážela vánoční dárky od Santy ke Kerry, ale cestou je vytratila. Je to hrůza. Hosté čekají na svoje dárky. Musíš je najít a přivést včas na večeři. Do toho, supernákladňáku. Proměň se. Pospěš si, supernákladňáku. Večeře za chvíli začíná. Jsi si jistý, že to byl dobrý nápad? Proměnit se ve sklápěč? Když to říkáš, já bych zvolila radši závodní auto. Není tamhle dárek? No jasně, za tebou. Pospěš si, supernákladňáku. Nalož dárek do kufru a musíme honem najít ty ostatní. Jo, už zbývá jenom jeden, supernákladňáku. Podíváme se do parku. Vidíš ho někde, supernákladňáku? Jsi si jistý? Podívej. Támhle za tebou. Nahoře, na stromě. Ale jak se k němu dostaneme? Tohle nebude fungovat, supernákladňáku. Ne, ne. Budeš muset použít svůj SN3000. To je perfektní nápad. Super nákladňáku. Přestaň vymýšlet hlouposti. Večeře začne každou chvíli. Vem ten dárek a jedem. Skvělá práce. A teď vyrazíme na večeři za Kerry. Neboj se, Kerry. Supernákladák bude za chviličku tady. Ho, ho, ho. A tady je supernákladák z dárky. Kdo byl letos hodný, ten dostane dárek. Šťastné a veselé, kamarádi. A na viděnou zase příště. Vypadá to, že na staveništi mají dneska spoustu práce. Pojďme za Billym a Ednou.
To je hodně betonu. Edno, dávej pozor. Billy, opatrně. Můžeš se pohnout. Ten kontejner asi spadne dolů. Potřebujete pomoc. Hej, Karle. Potřebujeme tvoji pomoc. Že koukáš na Lego příběh. Promiň, ale tohle je vážně pohotovost. Vidíš, Karla? Uvízli tu a nemůžou se pohnout. Myslím, že Karel má nápad. Tomu říkám publikum. Přijíždí super nákladák. A je z něho zbíjecí nákladák. Cool. Zbíječka rozbije zatvrdlý beton. Myslím, že musíš zrychlit. Ten kontejner se tam už dlouho neudrží. Ale ne, zbíječka se přehřála. Došel nám čas. Myslím, že potřebuješ SN3000. To je SN3000. Co pak se z něj stalo? Ať už to umí cokoliv, musí to udělat rychle. Je to laser. Paráda. A Billy je na svobodě. Za chvíli nám dojde čas. Super nápad. To bylo těsně. Jo, super nákladák a SN3000 to zvládli. Dobrá práce, super nákladáku. Edna by ráda věděla, jak ti může poděkovat. Myslím, že super nákladák má nápad. Wow, Lego party. Super. Moc hezké Lego auto. Ale kam se poděl super nákladák? Užíváš si Lego party, super nákladáku? Skvělá práce, Karle. Teda, chtěla jsem říct super nákladáku. Na viděnou zase příště.
Dnes je ve městě aut přehlídka náklaďáku. Ale ne, Marley je nemocný a nebude moct vystupovat. Neboj se, Marley. Tom má robota, který tě nahradí. Robot právě předvádí tvůj první kousek. Robot se vymkl kontrole. Tom potřebuje tvoji pomoc, supernákladňáku. Dávej pozor, vlče. Robotí Monster Truck se vymknul kontrole. Ale ne, robot předvádí kousky přímo na ulici. Walter je v nebezpečí, supernákladňáku. Čas na přeměnu. Monster Truck. A teď zachráníme Voltra před robotem. Voltře, uhni z cesty. Pěkně. A teď jsi v bezpečí, Voltře. Mám pocit, že si robot myslí, že ho hecuješ, supernákladňáku. Ale ne, robot se chystá předvést další kousek. Robotí Monster Trucku, stojí. Nepořádě. Supernákladňák tuhle hru hrát nebude, robota. Ne na ulici. Dobrá práce, supernákladňáku. Robot je zklamaný, ale nic ho nezastaví. Robot míří přímo k padacímu mostu. Vždyť si ublíží. Most je velmi nebezpečné místo pro tyhle kousky, robote. Dávej pozor. Ale ne, vždyť spadne do řeky. Robot potřebuje tvoji pomoc, supernákladňáku. Čas použít SN3000. Telekinetický paprsek ti pomůže hýbat robotem. Ale nejdřív ho dostaneme na kola. Super. A teď ho přivedeme k Tomovi, ať ho opraví. Tome, musíme opravit celý systém. Ať se chová rozumně. Neboj se, robote. Tom ti opraví pneumatiku. Robot je připravený vystupovat. Marley se ale cítí mnohem líp a může se účastnit startu. Super nákladňáku, chtěl bys s ním změřit síly? Konkurence je silná. Pojďme se podívat, co tam máš, supernákladňáku. A máme tu vítěze. Ahoj, Matildo. Vypadá to, že dnes je pořádný provoz. Naštěstí ti pomáhá tvoje robotická asistentka. Vypadá to, že doktor Zik má s tvojí asistentkou plány. Doktor Zik má něco za lubem. Je to tak, supernákladňáku? K čemu je to vejce, doktore Zigu? Robotická Matildo, jsi v pořádku? Ale ne, doktor Zik teď ovládá robotickou Matildu. Způsobil v ulicích nepořádek. Robotická Matilda ujíždí pryč. Sama ji nechytíš, Matildo. Supernákladňáku, Matilda potřebuje posilu. Je čas na přeměnu. Thank you.
Superpolicejní auto je připraveno zasáhnout. Zapni si sirénu, aby ses dostal přes dopravní zácpu. Doktore Zigu, ty máš zase něco v plánu? Robotická Matilda ukradla Jerrymu zmrzlinu. To není zábava, doktore Zigu. Policie ti je v patách. Ale ne, dávej pozor. Zmrzlina oslepila policejní auta. Nevidí vůbec nic. Ještě, že vám zmrzlina neublížila. Doktor Zig a robotická Matilda zatím ujeli pryč. Slyšíte to? To je siréna robotické Matildy. Jeďte za zvukem a najdete ji. Tady je robotická Matilda. Doktor Zig musí být nedaleko. Teď je vaše šance ho chytit. Pohyb! Zůstaň kde jsi, doktore Zigu. Ujíždějí pryč. Uprchlíci míří přímo k řece. Musíme od doktora Ziga získat ovladač, aby přestal ovládat Matildu. Je to jen otázka času, než tě policie chytí, doktore Zigu. Doktor Zig chce přeskočit most. Přidejte rychlost, kamarádi. Tomu říkám riskantní kousek, doktore Zigu. Vypadá to, že Matilda za tebou tentokrát nepojede. Je příliš pozdě, kamarádi. Teď se k ním nedostaneme. Super nákladňáku. Musíš získat ten ovladač. Je na čase použít SN3000. Helikoptéra ti to usnadní. Tohle šílenství musí skončit, doktore Zigu. Říkala jsem ti to. Výborně. Teď musíme robotickou Matildu spravit. No konečně. Vítej zpátky, robotická Matildo. Robotická Matildo, zastav toho uprchlíka. Doktore Zigu, jsi zatčen. Ve vězení snad konečně přijdeš k rozumu. Povinnosti volají, Matildo. Potřebuješ pomoc? Ahoj, Kerry. Ahoj, Voltře. Dneska máme den palačinek. Těšíte se? Tohle je nový přístroj na palačinky. Chci vidět, jak funguje. Ale ne, asi by neměla pracovat tak rychle. Voltře, co se děje? Vždyť to sotva stíháš. Kerry, musíme jí zpomalit. Voltr už to rychleji nedokáže. Ale ne, musíme něco udělat. Zavoláme supernákladňákovi. Ahoj, Karle. Jde ti to krásně. Promiň za vyrušení, ale v Kerryně pekařství je hlášená pohotovost. Musíme rychle za ní. Co budeme dělat? Voltr na to sotva stačí. Hey, hey.
bagr? To by mě zajímalo, k čemu ti bude, supernákladáku. Dobrá práce, supernákladáku. Jsi v pořádku, Voltře? Dobře. Oh, musíš co nejrychleji zastavit ten šílený přístroj. Nákladáku. Jsi úplně jako želva ninja. Ten přístroj se pořádně přehřívá. No jasně. Použijeme SN 3000. Zmrazující paprsek. Dobrý nápad, supernákladáku. To zvládneš. Super, funguje to. Přístroj si nejen zastavil, ale úplně zmrazil. Dobrá práce, supernákladáku. Dneska si nás zachránil. Díky moc. Vypadá to, že si konečně můžeme užít den palačinek. Ale ne zase. Dobrý postřeh, supernákladáku. Aspoň, že dobře chutnají, co? Mějte se, kamarádi. A brzy zase na viděnou. Jerry jede vážně dost rychle. To asi nebude jen tak ledajaký závod. Podívejte, kolik je tu fanoušků. Jerry, to není hezké říkat Bobimu, že je lenocho. Opatrně, Jerry. Ale ne. Jerry, budeme potřebovat pomoc. Do služby, Karle. Běž na to, supernákladáku. Jerry a Bobby už jsou nedaleko, supernákladáku. Podívej, tamhle jsou, ve vodě. Voda je z toho smetí celá znečištěná. Co s tím uděláš, supernákladáku? Popelářské auto. Super nápad.
Super nákladák se o to postará, Jerry. Perfektní nápad, super nákladáku. Funguje to. Vidíš, Bobby, neboj se. Super nákladák je tu. Měl bys být příště opatrnější, Jerry. Že chceš pomoct, Jerry. To je od tebe hezké, jenom... Možná bys to měl nechat na supernákladákovi. Jerry! Supernákladáku! Rychle! Vydrž, Jerry! Jerry, chyť se! Rychle, super nákladáku! Čas na SN3000! Další skvěle odvedená práce supernákladáku. Podívej na to, Jerry. Máš vodní lyže. Mějte se, kamarádi. A na viděnou zase příště. Dobré ráno, Lily. Dobré ráno, autíčka. Co to tančíte? Aha, že trénujete na muzikál. To je zábava. Tak zlomte vás. Ale neboj se, to se jenom tak říká. Znamená to hodně štěstí. Nazdar, Massimo. Ty jsi přivezl kostýmy. Super. Proč je prázdná? Ale ne, Lily má pravdu. Krabice je děravá a kostýmy se musely vytratit. Super nákladák nám pomůže. Promiň, že tě ruším, ale autíčka potřebují najít svoje kostýmy. Dřív, než začne show, pomůžeš jim? Paráda! Show za chviličku začne. Co podnikneme, super nákladáku? Dobrý nápad. Massimo, ukážeš nám cestu, kudy přesně si jel? Výborně. A teď potřebujeme vozidlo, které zvládne ty kostýmy pozbírat. Dřív než show odstartuje.
super vysavač. To je nápad. OK, kluci, musíme si pospíšit. Podívej, tady jeden leží. Použij hadici. Proč pak to nefunguje? Že si omylem vypnul vysávání. Tak to zkus ještě jednou. Aha, a je to. Pěkně. Tady máme další. A ještě jeden. Jde ti to krásně. Co pak to je? Aha, že tam nedosáhneš. Už to skoro máš. A je to. Podívej, tady máme poslední. A teď si musíme pospíšit zpátky do parku. Honem. Neboj se, super nákladák a Massimo našli všechny ztracené kostýmy. Pospěšte si, autíčka. Musíte se rychle převléct. Moc vám to sluší. Můžeme teď show odstartovat. Milý zlatý, že se nám pokazil mikrofon a nemůžeme pustit hudbu. Ale všichni z města aut už se míří. Super nákladáku, je nejvyšší čas na SN3000. Paráda, hippy jsou prava. Teď můžeme pouštět hudbu super nákladáku. Není to trošku potichu? Žádné starosti, stačí přidat hlasitost. Perfektní, a show může začít. Podívejte na autíčka, krásně jim to jde. Ha, Massimo, nechceš se k ním na pódiu přidat? Díky super nákladáku, zase si nás zachránil. Užijte si to, kamarádi. Wow, Karle, nevěděla jsem, co všechno umíš. Krása. Oh, někdo má asi potíže. Musíš to jet zkontrolovat, Karle. Ale ne, Jerry trénuje na velký závod. Ale závodní dráha je plná odpadků. Musel jsem napoukat včerejší vítr. Karle, tohle je úkol pro super nákladáka. Ahoj, Jerry. Vypadáš ustaraně. Bojíš se, že nebudeš moc trénovat na závody? Myslela jsem si to. Ale neboj, super nákladák ti přijel na pomoc. Super popelářské auto. Paráda. Co pak, super nákladáku? Že máš nápad? OK, dáme si závody v uklízení. 3, 2, 1, start. Hmm.
No jasně, vyhráli jste oba dva. Aha, že chceš požádat kamarády, aby ti pomohli uklidit garáž a najít tvoje trofeje. Super nákladňáku, můžeš pomoct. Teda, Jerry, tomu říkám nepořádek. Tvoje trofeje jsou zaházené krabicemi, ale jak je najdeme? Museli bychom se podívat do každé z nich. Magnetické rameno, to je nápad. Trofeje jsou přece z kovu, takže magnet je k sobě přitáhne. Brilantní. Podívej, Jerry, našli jsme je. Dobrá práce, kluci. Ještě, že vás máme. Dneska je velký závod. Jerry vypadá pořádně natěšeně. A super nákladák s Garym jsou tu a fandí mu. Jo, Jerry vyhrál. Teda super nákladáku. Tohle je parádní. Díky super nákladáku. Zase si nás zachránil. Tak na viděnou příště. Ahoj kamarádi. Vypadá to, že se bavíte. Zajímalo by mě, kdo asi vyhraje. Karle, vypadá to, že vyhraješ. A vyhrává Jerry. To je smůla, Karle. Ale máme důležitější úkol. Někdo potřebuje super nákladák. Ember a autíčka si hráli s bublinkovačem, jenže Marley se je rozhodlo napálit a do přístroje nalil vytvrzovač. Bublinky teď nepraskají a zvedají autíčka do vzduchu. Musíš je rychle zachránit. Jejda, podívej. Autíčkům se to začalo líbit. A tamhle je Marley. Vyřešíme to později, ale teď musíme zachránit autíčka. V jaké auto se proměníš, Karle? Super helikoptéra. No jasně. A teď pojďme zachránit autíčka. Hmm.
Není to tak snadné, jak si předpokládal, že? Ano. Ano, a teď to máš konečně pod kontrolou. Ale ne, vypadá to, že Marleyho vytvrzovač přestává fungovat. Bublinky praskají. Super nákladňáku, jestli něco nepodnikneš, autíčka se zřítí k zemi. Už je všechno v pořádku, Ember. Super nákladňák všechny zachránil. Marley, to byl trošku krutý žert. Naštěstí se nic nestalo. A to díky supernákladňákovi. To je perfektní nápad supernákladňáků. Autíčka si to moc užívají. A hlavně jsou v bezpečí. Tak na viděnou zase příště. Jsem zvědavá, co nás zase potká. Ahoj kluci, co děláte? Že se chystáš přeskočit přes Karla? S páskou přes oči? OK, to je něco. Jo, Marley, zvládl jsi to. Karle, něco se děje. Musíme na základnu. Je, to vypadá jako party. Tunel je teď zablokovaný, Karle. Musíš to rychle napravit. Neboj se, Voltře. My víme, že to byla nehoda. Nebojte se, autíčka. To je jenom piňáta. Super nákladák se jí zbaví. Hey!
krásná práce, super nákladňáku. Ale ne. Super nákladňáku, co budeš dělat? No jasně, budeme potřebovat něco přesnějšího, než je demoliční koule. Na co myslíš? No jasně, laser SN3000. Wow, to šlo jako po másle. Vypadá chutně. Tak to bylo těsně, super nákladňáku. Užij si párty, Voltře. A na viděnou zase příště. Koukám, že tu máme naše hrdiny. Skvělý úlovek, super nákladňáku. To je signál. Musíme se vrátit zpátky na základnu. Babeta pomáhala Benovi sklízet balíky slámy. A autíčka si hrála kousek vedle a vytvořila obrovskou louži bláta. Babeta v té hromadě uvízla, ale nechce Bena zklamat. Ne, navíc má pokažená kola a nemůže vůbec pracovat. Jasně, nejdřív musíme opravit cestu. Autíčka, stačilo. Podívejte se na sebe. Nemůžete vyrušovat někoho, kdo pracuje. Podívejte, jak je babeta smutná. Jako malé děti. Parní válec? K čemu to budeme potřebovat, super nákladňáku? Aha, už to chápu. Srovnáš cestu, aby po ní babeta byla schopná jezdit. Dobrý nápad, autíčko. Pomožte mu. Z
Zvládl si to super nákladňáku. Teď tudy můžeme zase jezdit. Teda super nákladňáku. Ty jsi úplný silák. Dobrá práce, kamarádi. Ale babeta pořád nemůže pracovat. Nemá funkční kola. To jsi hodná, že se chceš babetě omluvit. SN 3000. Laser? Paráda. A je to opravené. Je, taky jsem nečekala dinosaura ze slámy. Dneska byl parádní den. Na viděnou zase příště. Jsi v pořádku, Voltře? Ben tě učil nějaké triky, Karle. Je, asi se něco stalo. Raději to jeď zkontrolovat. Něco se tady pokazilo. Příšera. Super nákladňáku. Musíš něco udělat. Příšera je tam nahoře. Na ruském kole. Vidíš ji? Ujíždí nám. Budeš se muset přeměnit. Co se to stalo? Krása. No tyjo. Tak, tomu říkám legrace. Vždyť to je Jerry. Ale ne. Ta bublina praskne. Super nákladňáku, musíš Jerryho rychle zachránit. Teď. Oh!
Budeš muset počkat, až přijdeš na řadu. Na viděnou, zase příště. Jsou tu Velikonoce. Teda, to jsou krásná velikonoční vajíčka. No ne, Tom vynalezl kouzelný štětec. Teda, Tome, maluješ rychle. Možná až moc rychle. Super nákladňáku. Ty tu schováváš vajíčka. Tomu v kouzelný štětec se vymknul kontrola. Tvoji kamarádi potřebují pomoc. Úplně se zbláznil. Tohle muselo bolet. Super nákladňáku, budeš se muset proměnit. Skvělá volba, super nákladňáku. Pavoučí síť nám chytání kouzelného štětce usnadní. Dobrá trefa. Ale ne, možná ne tak dobrá. Támhle je. Tamhle dole, super nákladňáku. Máš ho na zádech, super nákladňáku. Hoď po něm pavoučí síť, super nákladňáku. Chytil jsi ho? Pozor na síť. Ty se schytil do vlastní sítě. Krásná práce, super nákladňáku. Konečně si ho chytil. Super nákladňáku, použij SN 3000. Musíš ten štětec zastavit. Zmrazující paprsek ho zastaví jednou provždy. Ale ne, minul si ho. To zvládneš, super nákladňáku. Kouzelný štětec nám uniká pryč. Krásná práce, super nákladňáku. Super nákladňáku, ty jsi zachránil celé Velikonoce. Tome, myslím, že obyčejný štětec bude mnohem bezpečnější. Krásné Velikonoce všem. Teda, to je ale krásné jaro. Jste připraveni na piknik? Začíná nám pořádně foukat. Je, Ednin drak uvíznul ve vzduchu. To jsou nádherné květiny. Hey.
Ednin drak uvíznul ve vzduchu, potřebuje tvoji pomoc. Letí hrozně rychle a táhne Ednu za sebou. Super nákladňáku, udělej něco. Super nákladňáku, je čas se proměnit. Super ninja zachraňuje. Dane, klid se z cesty. Rychleji, super nákladňáku. Zkus to ještě jednou. Krásná práce, super nákladňáku. Uf, tohle bylo těsně. Konečně jsi v bezpečí, Edno. Dávej pozor, malá Roky. Ale ne, malá Roky narazila do stromu. Použij SN 3000. Aha, zachráníme malou Roky pomocí airbagu. Teď super nákladňáku. Perfektní hod, super nákladňáku. To bylo těsně. Jaro je konečně tady. Květiny budou zase růst. A už žádní létající draci.